Rozhovor s Putinem. Povídka z jiné dimenze spisovatele Petra Matějčka. Jmenuji se Peter Matthews, to je ale můj spisovatelský pseudonym. Jak jistě víte, jsem české národnosti a jsem celosvětově proslulý spisovatel. Dosáhl jsem věhlasu a obdržel dokonce Nobelovu cenu za literaturu. Těch cen jsem obdržel desítky. Lépe řečeno desítky jsem jich přebral osobně. Stovky jsem jich obdržel virtuálně, a to doslova po celém světě. Stal jsem se po Havlovi druhým českým dramatikem, který se skrze své humanitní názory a spisovatelskou tvorbu vyšplhal na piedestál mezinárodní slávy a zařadil se po bok takových velikánů, jako jsou například papež či Dalajla. A to bez přehánění. Tohle všechno ale asi víte. Co ještě nevíte, je fakt, že v době, kdy začala válka na Ukrajině, tedy na jaře roku 2022, jsem pracovně pobýval v Moskvě. Právě mi tam vyšla má poslední kniha a tak jsem v Rusku točil to své klasické spisovatelské promokolečko autorských čtení a autogramiát po různých knihovnách a renomovaných knihkupectvích. V tu dobu zahájilo Rusko speciální vojenskou operaci a jeho jednotky vstoupily na Ukrajinu. Jejich cílem bylo dosáhnout neutrality Ukrajiny, demilitarizovat ji a zachovat tak neutrální území mezi mocnostmi Západu a Východu. Ruští občané, stejně jako Evropa i celý svět, to silně prožívali. Já, jako světová autorita, jejíž věhlas byl postaven na odkazu humanismu, pospolitosti a životu v míru a přátelství a vzájemném pochopení a samozřejmě také v lásce, jsem byl okamžitě žádán světovými i ruskými médii po různým rozhovorům a vyjádřením. I činil jsem tak. Mluvil jsem od srdce na rovinu, tak jak ode mne byli vždy novináři zvyklí. Přesně proto si mne oblíbili, přesně proto mne vyhledávali. A dávali mi prostor v médiích všeho typu. Od tisku, televize, přes rozhlas, až po internet. Válečná operace na Ukrajině se táhla. Uběhlo několik dnů a moje práce na propagaci mé knihy byla skončena. Jenže Evropa a svět zablokovaly lety a navíc na mém hotelu se objevili podivní lidé, kteří se představili jako hotelová služba či ochranka, čemuž jsem ale nevěřil, a sdělili mi, že by bylo záhodno, abych Moskvu neopouštěl a zdržel se zde na neurčito. Hotel prý budu mít placený i sídlem a bude o mě veskrze postaráno. Trochu jsem se vyděsil, co tohle mělo znamenat. Ti pánové byli evidentně nikoli z hotelové služby, ale dozajista od ruské tajné služby. O tom jsem byl přesvědčen. Co jsem měl ale dělat? Nezbylo mi se podvolit, protože jinou možnost jsem neměl. A tak to bylo. Odebrali mi totiž pas a veškeré dokumenty. Ptáte se jak? Jednoduše. Když jsem byl ve sprše, kdo si vstoupil do mého hotelového pokoje a dokumenty mi zabavil. Udělal to rychle. Šel najisto. A tím jsem byl postaven před hotovou věc. Nevěděl jsem, co přinese budoucnost,
nevěděl jsem, na čem jsem. A tak uplynulo pár dní a já čekání vyplnil prací na mém novém románu. Zabral jsem se do díla a tak mě velmi rozrušilo, když se náhle v 10 hodin večer ozval ostré zaklepání na dřevěné dveře mého pokoje. Kdo je? Zeptal jsem se nesměle. Máme pro vás urgentní zprávu, pane. Otevřete! Prohodil ke mně skrze dveře strojený a chladný hlas. Nechtělo se mi přirozeně, ale co mi zbývalo? Byl jsem na ruském území, pod dohledem tajných služeb, tak snad mi nic vážného nemohlo hrozit. Otevřel jsem tedy. Za dveřmi stály dva muži v černých pláštích. Měli kamenné, studené obličeje a na hlavách klobouky, spod kterých na mne hleděly živé a pronikavé oči. Jeden z těchto podivínů promluvil angličtinou se silným ruským akcentem. Musíte jít s námi. Někdo by s vámi chtěl mluvit. Oblečte se. Vyrážíme, řekl pánovitě. Jeho slova nezněla jako přání, jeho slova zněla jako rozkaz. Chvíli jsem na ně nechápavě civěl a pak jsem se chtěl naivně zeptat. Kdo? Kdo se mnou chce mluvit? Ale při pohledu na ně mi bylo jasné, že bych se odpovědi nedočkal. Chvíli ticha však překvapivě porušil druhý muž, když řekl. Vás nezajímá, kdo s vámi chce mluvit? Pokrčil jsem rameny v neurčitém gestu a jako odpověď na toto pokrčení zaznělo stichlou hotelovou chodbou. Vladimír Putin. Oblékl jsem se tedy a tito dva neznámí mě naložili do limuzíny s černými skly, skrze které jsem neviděl nic, a odvezli mne kamsi. Vystoupil jsem v podzemních garážích a komplexem výtahů chodeb a masivních strážních dveří jsem byl předveden do jakéhosi předsálí. Toto předsálí tvořila velká místnost s mramorovými sloupy. Počkejte zde. Vyzvali mne a opustili mne. Osaměl jsem. Padla na mě tíseň. Ale zanedlouho přišla pohledná žena v uniformě a zavedla mne přímo do Putinovy kanceláře. Přinesu vám kávu, řekla a ukázala, abych se posadil do koženého luxusního polstrovaného křesla, které stálo přímo před stolem, za kterým seděl sám ruský prezident. Usmíval se a tvářil se přátelsky. Když viděl mé rozpaky, vstřícným gestem ukázal na křeslo a já se posadil. Žena v uniformě odešla. Putin si mne prohlížel bystrýma inteligentníma očima a na rtech mu pohrával záhadný úsměv. Nuž to, Piotr, řekl náhle rusky. Křečovitě jsem se usmál. Co jsem na to měl říct? Vladimír Vladimirovič se kochal mými rozpaky a náhle zcela nečekaně se rozhovořil velice slušnou angličtinou. Nemám času na zbyt a jak vidím, jste zaskočen z tak náhlého pozvání na tuto netradiční večerní schůzku. Máme už dost hodin. Podíval se na 7 monitorů, která byla umístěna ve stěně po jeho levé ruce. Bude snad 00:30? Zmlkl. A stále mne bedlivě pozoroval. Musel jsem uznat, že na tom chlápkovi něco bylo. Měl zvláštní charisma, příjemnou barvu hlasu a působil srdečně a sympaticky. Chápal jsem však, že za jeho čelem se skrýval mozek
taktického stratéga, hráče, který umí rozehrát a rád rozehraje hry na opravdu nejvyšší úrovni. Hry o hranice států, hry o osudy lidí. Pochopil jsem, že je na mě, abych konečně něco řekl. Jenže já nevěděl, co říct. Vladimír Vladimirovič Putin mne ani nepozdravil, abych mohl pozdrav opětovat. Zdálo se, že byl mužem činu, který jde rád přímo k jádru věci, a tak jsem se rozhodl jednat stejně. Proč jsem tady? Zeptal jsem se přímo. Putin se nepřestával usmívat, když řekl: abyste mi poradil. Já? A s čím? Chytil jsem se za hlavu překvapeně. Vy a s důležitou věcí. Uklidnil mne strohou odpovědí a pokračoval. Pozval jsem si vás z prostého důvodu. Rád čtu vaše knihy, ale o to nejde. Vážím si vašeho humanismu i celosvětové proslulosti. Jste jako Čech takový nový Havel. A protože se nemohu již poradit s Václavem Havlem, chci se poradit s vámi. Koukal jsem na něj překvapeně a Vladimír Vladimirovič mezi tím pokračoval. Jak víte, probíhá vojenská operace na Ukrajině. Válka o Ukrajinu. Naše vlast, Rusko, bojuje za svou věc. A Západu se to přirozeně nelíbí. Posílají zbraně Ukrajině. A to se zase nelíbí nám. Ve světě je nyní velké napětí. Před vojenským konfliktem většího rozsahu nás chrání pouze atomové zbraně a já zvažuji jejich použití. Víčka mi sama od sebe spadla a můj zrak se propadl do temnoty. Putinova slova rezonovala v mé mysli. Použít jaderné zbraně, atomové střely a bomby, to by znamenalo konec světa. Putin nebedlivě pozoroval. Když jsem opět otevřel oči, řekl: vím, o čem teď přemýšlíte. Použije-li Rusko atomové zbraně, Západ je použije také. A to znamená konec světa. Přikývali se. A právě proto jste tady, dear Piotr. Chci od vás slyšet jednu jedinou věc. Chci, abyste odpověděl upřímně, bez vytáček a bez okolku. Při jeho slovech se otevřely dveře a pohledná žena v uniformě mne přinesla kávu. Putin ji zálibně pozoroval. Počkal, až položí tác s kávou a mlékem, cukrem a sklenicí vody přede mne a pak řekl: děkuji, Jeleno. Vojanda ho obdařila milým úsměvem a odešla. Sotva se za ní zaklaply dveře, Putin pokračoval. Položím vám jednu jedinou, jednoduchou otázku. A chci na ní znát jednu jedinou, jednoduchou odpověď. Rozumíte? Přikývali jsem. No, Piotr, pak tedy dobře poslouchejte. Vážím si vás. Velmi si vás vážím. Vážím si vašeho uvažování, životního přístupu, inteligence, rozhledu i názoru na budoucnost. Na budoucnost lidstva. Ale povězte mi upřímně, má toto lidstvo, tato civilizace, tento svět právo na nějakou budoucnost? Co jsme za lidstvo? Co jsme za civilizaci? Samé sváry, neschody, válka střídá válku. Putin se odmlčel a já na něj plynule navázal, protože jsem okamžitě pochopil, oč mu jde. A vy se mě
Vladimíre Vladimíroviči, chcete zeptat, zdali by nebylo lepší tomu všemu učinit konec? Je to tak. Putinova bystrá tvář se rozesmála a přikývla. Dobrá, prohodil jsem vřele. Seknul si výborného ruského kafe, rozpřáhl ruce a nasadil k výkladu. Hovořil jsem v kuse asi 10 minut. Hovořil jsem o historii lidstva, o Ježíši Kristovi, o nenapravitelných hříšnicích, o zlobě a nenávisti mezi lidmi. A v protipólu k tomu všemu jsem hovořil o harmonii, míru, lásce a naději. Zhodnotil jsem podstatu člověka a vykreslil lidstvo, zejména z psychologického hlediska, tak, jak jsem ho viděl. Putin nevelice bedlivě naslouchal. Nepřerušoval mne. Občas se napil ze šálku kafe a pak si opět jeho bystrá očka počala měřit mou osobu od hlavy až k patě. Byl dobrý posluchač. Když jsem skončil obžalobu i obhajobu lidstva, vypadalo to, že je spokojen. Nuž to, Piotr, vyzval mne rusky a pak anglicky doplnil. Pokud byste mohl vystavit stopku lidstvu, udělal byste to. Ukončil byste tuto civilizaci, která je, ač jste se snažil být jejím dobrým obhájcem, již po dlouhý čas na slepé koleji. Sklonil jsem hlavu. Ano či ne? Naléhal klidným, analytickým hlasem Vladimír Vladimirovič. Na chvíli se mi zdálo, že se svět zastavil a že mi pukne srdce. Nemohl jsem ale lhát. Celý můj život, celá má kariéra, celá má existence i bytost byla vystavěna na upřímnosti a pravdě. Něco mi říkalo, že bych právě teď, právě v tuto chvíli lhát měl, ale já to nedokázal. A tak jsem řekl. Pokud by bylo na mne, Vladimíre Vladimíroviči, ukončil bych projekt lidstvo. Člověk se nepovedl a cesta k nápravě zdá se tak dlouhá, že zanechat tuto planetu moudré přírodě zdá se lepším řešením. Příroda si s planetou poradí. Člověk tuto planetu zničí. Lidstvo je parazit, řet na kráse matky přírody. Rakovinový nádor, který by bylo dobré vyléčit. Pokud to však nepůjde, je třeba ho vyříznout. A pokud bych to musel udělat, udělal bych to. Putin se nepřestával koukat do mých očí a pak jen s lehkým pokynutím hlavy sáhl do stolu, vytáhl jakýsi papír a podal mi ho. Byl to seznam 99 jmen. Moje jméno bylo poslední. 99. Všechna ta jména byly světové osobnosti. Našel jsem tam i papeže a Dalajlámu. Vladimír Vladimirovič promluvil. Udělal jsem seznam 100 osobností, kterých se vážím, světových autorit, od politiků, vědců, myslitelů, přes generály až po umělce a spisovatele. Všem jsem položil otázku, kterou jsem právě položil vám, a rozhodl jsem se, že pokud jen jediný z nich se vysloví pro člověka, nepoužiji jaderné zbraně. Víte, Piotr, ale jak to dopadlo? Pro mne nikoli překvapivě. V osobních, soukromých a přísně střežených rozhovorech či online diskuzích se všech 99 autorit vyjádřilo stejně. Lidstvo si nezaslouží existenci. Tak to je. Moment! Vykřikl jsem zrušeně. Ještě je snad naděje. 99 osobností je pro zánik. Ale kdo je tou stou? Já. Usmál se Putin. Sklopil jsem hlavu. Všechno bylo tedy na něm. Ostatně
tak tomu bylo již od počátku. Seznam 99 autorit to jenom potvrdil. A váš názor? Zeptal jsem se zoufale. Váš názor? Dáte šanci lidstvu? Domníváte se, že si lidstvo zaslouží naději? Nepoužijete jaderné zbraně, že ne? Putin se usmál. Už je hodně hodin. Je čas, abyste šel. S touto jeho poslední větou jsem tiše opustil jeho kancelář. Černá limuzína mě odvezla na hotel, kde mi vydali letenky a já mohl přes jedinou neutrální zemi, do které se z Ruska létalo, odcestovat do Evropy. Přes několik přestupů jsem nakonec přistál v Praze na letišti Václava Havla. Vzal jsem si taxík a zanedlouho jsem vpadl psychicky i fyzicky vyčerpán do postele ve svém bytě na Malé Straně. Ještě než jsem usnul, napadla mne tísnivá myšlenka, ve které však byla pravda. Osud světa držel v rukou Vladimír Vladimirovič Putin a záleželo jen na jeho rozhodnutí, zda začne atomová válka. Z toho, co mi řekl, mne polil studený pot. 99 osobností se vyjádřilo pro zánik. Pro zánik světa, pro zánik lidstva. A co on? Byl poslední nadějí pro svět. Doslova držel lidstvo v dlaních. Napadlo mne, že už se nemusím probudit. Že jaderné hlavice poletí třeba již dnes v noci. Vše záleželo na jednom člověku, na jednom hlasu. Skóre užitečnosti lidstva by bylo 99:1. Malá naděje pro člověka. Moje unavená mysl se propadla do spánku a to opravdu poslední, co jsem vědomně zaznamenal, bylo vše jen o Vladimíru Putinovi. Bylo to tak. A nevěděl jsem, zda se radovat či bát.